Ty nice. Takže máš silk touch nebo fortune? Mám silk touch. Tak pojď, protože já nemám fortune, tak máme co nejvíc z nich. Já prostě teďka kikne, vole. Dobrý no, mě to prostě kiklo a já se nemůžu se lobnout fápně, protože jdu za ním zahrát. Aha, já tam furt jsem, mě to zabilo! To si dáš prdel! Pičo, mě to odpalilo, kurva! Já jsem na spawnu, kurva! Já jsem na spawnu! Centrova sedmice vrní, Bexkův nik padl v zapomnění. Pičo! Mám ti ty věci? No prosím.